Já asi teď poprosím paní doktorku Hanu Millerovou z Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky, která je vedoucí Centra pro klimatické právo a studium udržitelnosti. Zabývá se právem ochrany klimatu a environmentálním právem a je členkou Komise pro životní prostředí Akademie věd. Tak přejdeme rovnou k další přednášce. Já vám tady zkusím ten mikrofon. Tak jo, já děkuju za slovo, děkuju za pozvání na tuto akci. Já bych ve své krátké prezentaci ráda udělala dvě poznámky nebo dva postřehy, které se týkají přípravy legislativních návrhů v oblasti klimatu. Tady ta akce je sice zaměřená šířeji, zaznívají tady témata energetiky, klimatu i životního prostředí, tak já se zaměřím jenom užeji na přípravu balíčku Fit for 55, a to právě v kontextu toho nadcházejícího českého předsednictví. Ta moje první poznámka je něco jako vyjádření limitací nebo co vlastně určující pro plánování českého předsednictví, a druhá poznámka je spíš jako výzva, kterou vidím v tom plánování českého předsednictví. Tak děkuju za prezentaci a rovnou teda můžeme o snímek dál. Tak, takže ta první poznámka se vlastně týká toho, jak vidím vlastně velikou náročnost přípravy i plnění priorit toho českého předsednictví. V současné době samozřejmě je naprosto klíčové a určující pro evropskou politiku to, co se děje na Ukrajině, takže to je jedna obrovská determinanta, které se prostě nemůžeme vyhnout, která úplně posunula vidění tedy politiky v oblasti energetiky a klimatu. Ale já bych ráda zmínila, že se nám vlastně minulý týden objevila nová determinanta, a to je to, jak dopadlo jednání v Evropském parlamentu, a to vlastně bude mít také velmi zásadní dopad na plnění těch českých priorit, ať už budou vypadat v té konkrétní podobě jakkoliv. Poslanci Evropského parlamentu totiž na jednání minulý týden měli tedy projednávat celý balíček Fit for 55, ale nakonec nenašli shodu na všech jeho bodech. Takže se stalo to, že se vlastně jakoby rozdělil ten balíček na dvě části. Jedna část byla schválena a druhá část byla vlastně vrácena do výboru pro životní prostředí, jak už tady zaznělo. Ta jedna část schválená vlastně zahrnuje například legislativu v oblasti sdílení úsilí ve snižování emisí, pak je tam část o ukončení prodeje nových vozidel se spalovacími motory k roku 2035 a vůbec další zpřísňování emisních norem pro dopravu, pak je tam zpřísněná směrnice o LULUCF a také úprava systému obchodování s emisními povolenkami v oblasti letecké dopravy. Takže to je to, co bylo schváleno, a vlastně tyhle ty části tam můžeme tedy předpokládat, očekávat, že se objeví v tom, čemu bude velet to české předsednictví. Na druhé straně to, co se nepodařilo projednat a bylo to vráceno, to byl vlastně ten úhelný kámen celého toho klimatického balíčku, a to je reforma systému obchodování s emisními povolenkami a jeho rozšíření na budovy a transport. Pak tam byla ta část o uhlíkovém clu neboli CBAM a také sociální klimatický fond. Takže co tohleto znamená? Vlastně ať už to české předsednictví vyjádří ty plány jakékoliv a vyjádří oficiálně kdykoliv, protože víme tedy, že ještě oficiálně zveřejněny ty priority nebyly, tak v podstatě jak ty plány, tak potom to jejich následné realizování právě bude na těchto faktorech zcela záviset. A vlastně ta oblast energetiky, která je teď velmi silně napojena na to dění na Ukrajině a na to, jak Evropská unie reaguje na ten konflikt,
a je vlastně klíčové pro celý klimatický sektor, tak to je vlastně oblast, která je teď neustále v pohybu a je podléhá tak neskutečné dynamice, že vlastně až se zdá, že tahle ta dynamika a ten typ je to jediné, čím si teď můžeme být v té situaci jisti. A vlastně chybí nám nějaké pevné záchytné body. Tím směřuji k tomu, že se domnívám, že příprava toho českého předsednictví je v současné době a bylo by tomu, ať už by to byla jakákoliv jiná země, nesmírně náročné v mnoha ohledech. A myslím si, že i by budeme muset být připraveni na nějakou improvizaci pravděpodobně. Tak, teďko druhý bod, poprosím posunout prezentaci. Druhý můj bod se týká toho, jak se domnívám, že vlastně před jakou výzvou ta česká reprezentace stojí. V době minulé politické reprezentace jsme mohli zaznamenat, že vlastně na jedné straně tam docházelo k tomu, že česká reprezentace hlasovala ve prospěch určitých klimatických cílů a opatření na úrovni Evropské unie. Ale zároveň potom při prezentaci těchto cílů a opatření dovnitř do České republiky je kritizovala. A myslím, že to je vlastně obrovská výzva pro tu novou reprezentaci, která by měla jako dosáhnout nějakého sladění té zprávy, která je vysílána ven a dovnitř. A to může mít velmi těžké, protože výsledkem té minulé jakoby strategie právě mohlo být snížení jakoby podpory veřejného mínění pro klimatické politiky a pro klimatickou ambici. A zároveň teď stojí česká reprezentace před tím předsednictvím v pozici, kdy se velmi silně očekává, že bude vést tu klimatickou ambici směrem ke zvyšování. A měla by tedy nějakým způsobem zajistit vlastně prezentaci této zprávy i dovnitř do České republiky. Takže určitě jsou tady mezery směrem dovnitř, které bude potřeba zaplňovat. A vlastně je potřeba vysvětlovat české veřejnosti, že zelená dohoda pro Evropu je příležitostí a nikoli hrozbou. A když bych měla uvést konkrétní příklad, tak bych určitě použila zrovna ten zákaz prodeje nových aut se spalovacími motory k roku 2035, který právě je z té části, která v rámci toho balíčku v Evropském parlamentu už prošla, takže česká vláda prostě bude muset se s tím nějakým způsobem popasovávat a zároveň je to otázka, která je velmi citlivá v České republice a je velká část lidí, která s tímto opatřením nesouhlasí. Zároveň ale se domnívám, že na vině může být i do jisté míry nedostatečná znalost té problematiky a vlastně neobeznámenost tím, co tohleto opatření znamená a že se týká jenom prodeje nových vozidel a že tedy lidem nikdo nebude brát jejich stará auta z garáží a podobně. Takže myslím si, že tohle to je veliký úkol pro českou vládu a asi bych apelovala na to, aby nezapomněla tedy na to, že nesmí jenom zůstat v té rovině evropské, ale že tedy musí vysílat ty správné signály i dovnitř k obyvatelům České republiky. A tím bych ukončila tuto krátkou prezentaci. Děkuji za pozornost.